Čau, jste Lukáš, vítejte u tohoto videa. Dneska natočím, čtu vaše komentáře. Minulý týden jsem vydal Kachnavirus a mělo to přes 64 zhlédnutí. Což vám moc děkuju, to je asi to největší zhlédnutí na mém YouTube. A já to nebudu zdržovat a jdeme natáčet. Nejdřív budu číst komentáře od nejstarším po nejnovějším. Super video, děkuju. Frája, nevím. To video jakž takž ujde. OK. Koukni na můj kanál, mám 53 subs. Moc mě baví tvoje videa. O tom nevím, že ti baví moje video. To si myslel sarkasticky nebo hezky? Jo, baví mě tvoje videa a já mám u tebe suba. Vidím, že máš u mě suba. By the way, jestli se tomu říká. Já poznám, kdo má u mě suba a nemá. Poznám to tak, že vedle uživatelského jména je ikona YouTube. Jinak jsem to myslel hezky. Dobrý video a vydal jsem nové i video. Můžeš se podívat. Proč ne? Tak se podíváme. Takže teďka jsem na kanále Saukr, jak jsem mu slíbil. A tady je můj stříhač. Ale my se bavíme o Saukru. Český herní vývojář, český let's play. Jo, doufám, protože ten Half-Life je myslím z Anglie, ale to je jedno. Chudák kočka, na to se asi nedívejte. A mě nejvíc zaujalo, stáhl jsem si Half-Life s koronavirem. Ale říkal nové video, takže 8minutové. Gordon Freeman, to je... Gordon Freeman je protagonistou série Half-Life. Je to teoretický fyzik, který po katastrofě v Black Mese musí zachránit celý svět. A stává se z něj tak hrdina. Ale vezmeme to úplně od začátku. Já jsem Saukr a tohle je příběh Gordona Freemana. Vše to začalo v Seattlu, ve Washingtonu, kde se narodil v roce 1972. Nejvíce se zajímá o teoretickou fyziku, jako je kvantová mechanika a relativita. Gordon také získal titul doktor filozofie v teoretické fyzice. Gordonova práce byla zkoumání nelineárního transuranického krystalu, v podstatě o teleportaci hmoty pomocí extrémně hustých prvků. Pak Gordon cestuje do Rakouska a pozoruje řadu teleportačních experimentů prováděných Institutem pro experimentální fyziku v Innsbrucku. Like. Nakonec se zklamán pomalým tempem teleportačního výzkumu na akademické půdě a začíná hledat práci mimo vzdělávací sektor. Shodou okolností se Freemanův mentor Isaac Kleiner ujal výzkumného projektu ve vládním integrovaném výzkumném zařízení známé jako Black Mesa a nabízí Freemanovi práci. Na začátku Half-Life je Gordon Freeman ve věku 27 let a nějakou dobu pracuje ve výzkumném zařízení Black Mesa pod utajenou správou. Tam je držitelem pozice 3. výzkumy spolupracovník. Gordon je ubytován v kolejích level 3 v Black Mesa North Wing, sám v místnosti 309. A dál se můžete podívat vy sami. Máte to dole v popisku videa. A ne nahoru, nebo doleva doprava. Dobrý video, určitě pokračuj. A jinak kdybys chtěl, můžeš se kouknout na můj kanál, natáčím nějaké hry. Podíval jsem se na tvůj kanál, dokonce i na tvoje video, jak jsi mohl vidět. Zabitý edit, je tam like. Děkuju za like. Cz. Ano, jasný. Hlavně, že tam máš barák mojich bratranců. Sorry, já jsem nevěděl, že v těch baráků je tvůj bratranec. Jinak dobrý, děkuju. Mega nice videjko a přes co edituješ a stříháš. Stříhám a edituju přes Sony Vegas Pro 15. Jak mi nenapsal Forlim, ale Adam Šebesta. Nevím, proč Adam Šebesta dal kanál tomu týpkovi nebo mu ho ukrad, ale prostě se to stalo. Ahoj, velice se mi zalíbilo tvoje video, rozhodně tě budu sledovat nadále. Budu moc rád, když se podíváš i na moji tvorbu.
Já jsem se na tvou tvorbu díval a já si myslím, že dojdeš za půl roku na můj kanál, protože nemáš u mě odběr. XD. D. 2 like. Palec nahoru, úsměv. 3 like, palec nahoru, úsměv. Čau. Super video, děkuju. Je to dobrý, vážím si toho. LOL plus 30 subs a edituješ si video, lol. Teda videa. To jsem já. Palec nahoru. Lepší než jeden, to je mega video XDDD like. Bohužel ta husa nebyla agresivná jak u Falcoma. Jinak to je třetí český youtuber, co natáčel husu. A ten první český youtuber, který natáčel husu, nejsem já, ale Rodrick Gaming. 2 videa máte popisku videa dole. Ne nahoru, doleva ani doprava. Mega. Děkuju, Adame. Jak nahrála zadarmo ten Minecraft. Dobře. Minecraft. Nevím, jak ten Adam Šebesta myslí. Dobrá čeština. Ale zkusím odpovědět 2 věci. A to je Minecraft a nahrávací program. Takže Minecraft natáčím přes T-Launcher. Tady dáte single up. Tady napíšete přes dívku. Tady je e-mail, vlastní, nemusí být Google a žádné ověřování. Tady své heslo a tady taky své heslo. A dáte, že nejste robot. A pokud jste zaregistrovaní, tak tady máte skina na začátku Steva, jo. A ten skina mám od Nova Skina, jo. Buď si vyberete starýma, nebo když chcete něco najít, tak dáte galerii, nevím proč, a dáte Steva a tady si můžete napsat jméno, buď Spider-Man nebo Harry Potter, Zombík a tak dále. A jak se vám to stane, tak dáte upload skin a najděte ten soubor, kde jste vy nahráli ten svůj skin. A poslední vysvětlení. Nahrávám přes OBS. Tady dám si hry. No, to jsou scény, to si můžete vybrat jakýkoliv. Jo? Wow, mám 42 odběrů. Mám 28, o 14, dobrý. Jen tak dál. Dáte plusko, záznam hry a tady si můžete nastavit, snímat určité okno a tady třeba dáte nějakou hru. Já tady dám Vegas, nic. Prostě to funguje na nějaké hry. Jo, a tady můžu dát zastavit a nahrávat. A to je asi všechno, co jsem vysvětlil tomu Adamovi. Natoč setup tower. Toto je můj computer. Jo? Tady mám podložku pod myš, klávesnice, které se ovládá úplně jinak, mikrofon měnký, jak jste mohli vidět z toho videa, Xbox controller na počítač, ale můžu si to připojit i na Xboxu, repráky, to je taková rozdvojka na internet, SD karty, které tam asi nepasujou, pero na tu osu, jak tam hrajou všichni ty gameplayeři na osu, tady je ten tablet osu, vážně to funguje. Jo. Monitor, který má taky HDMI a tady je můj počítač. To není počítač, to je počítač. Umel jsem se přeřekl. Reproduktor, kable, bez kable bychom nemohli žít. A sešit. A koronavirus status. Neptejte se proč, mě to jen tak napadlo. Jo. Tady je populace lidí celkově, nakažených, vylečených, smrt, dohromady nakažených a vyléčených, česká populace, české nakažení, české vyléčení, české úmrtí a české dohromady kolik těch nakažených. Tady je ta vražedná židle, taková porouchaná.
Vidíte? A proto tomu Franta 12 přejmenoval na tuto židli vražedná židle. A toto je moje židla. Tu židlu má Studio Moon TV. No spíš mýval, teďka ho má Clarissa. Ještě tady mám můj Xbox 360 konzoly. Video se sekalo. Hrnek. Co? Hrnek? To video se vůbec nesekalo. Jenom ta káče nás. Pokud se vám video líbilo, dejte like, odběr, sdělejte. Já se s váma loučím. A pondělí ve 12:00 jako vždycky se uvidíme. Čau.